Myšlenka, která firmě zajistila konkurenceschopnost minulé 3 roky, patrně už dlouho nevydrží a bude třeba vymyslet něco nového. Ale ten předchozí geniální nápad už v paměti a historii organizace zůstane. A tak se postupně prostředí organizace myšlenkově stále zahušťuje a znepřehledňuje. Kde jsou ty časy, když jsme v garáži dělali první kdo ví co? Dosaďte si cokoliv. A kolik se za tu dobu na vývoji podílelo odlišných hlav, které všechny zanechaly nějakou stopu? A jak se od té doby změnil zákazník? Když se z tohoto pohledu podíváme na manažerské rozhodování, tedy hlavně na taková rozhodnutí, která dlouhodobě ovlivní práci i postoje dalších lidí v organizaci nebo i organizaci jako celek, pak se požadavek na jednoznačně správná rozhodnutí nejeví příliš realistický. Že bychom si zase věřili trochu víc, než čeho jsme opravdu schopni? Či nás opustila pokora vůči světu, včetně nás samých? Peter Senge, jeden z nejznámějších autorů modelu učících se organizací, nad touto situací došel k závěru, že manažeři především musí akceptovat skutečnost, že problémy, které řeší dnes, způsobili sami svými předchozími rozhodnutími. Vlastně se zdá, že je důležité vycházet z uvědomění si, že každé rozhodnutí bude trochu dobře a trochu špatně.